Na čtvrtečním tréninku na ledové ploše v pražských Strašnicích už nechyběla čerstvá posila Bílých tygrů obránce Matěj Stříteský. Čekání na nové angažmá se mu trochu protáhlo, ale nakonec nelitoval. Jo, bylo to dlouhý, bylo to skoro přes měsíc. Nebylo to nic jednoduchého, ale jsem strašně rád, že to takhle dopadlo. No. Bylo to pro mě potom jednoznačné rozhodnutí, když přišla nabídka, že se můžu jít, tak jsem neváhal ani vteřinu. Mají super výsledky a ta organizace šlape a už jenom to, že vychovávají prostě každý rok jednoho minimálně hráče, který odchází do zahraničí, tak je velká motivace. Ledové čtvrtky přidali Bílí tygři do letní přípravy poprvé a pochvalují si jak trenéři, tak hráči. Na speciální nácvik hokejových dovedností dohlíží vždy kolem desítky trenérů, kteří přesně vědí, co mají v daný okamžik u daného hráče sledovat. Jsou tam trenéři jako Jirka Berman, který dělá hodně brusení, Milan Plodek, který dělá hodně brusení, Ríša Lobo, který se zaměřuje na střelbu v klubu, Dan Stehno, stejně tak další kluci, kteří s námi byli na ledě, samozřejmě Martin Láska je snej, který dělá brankaře. Takže ano, máme spoustu trenérů v mládeži i v Benátkách, kteří se zaměřují na určitý typ dovednosti a já jsem hrozně rád, že vědí o tom, studujou to a že pomáhají i hráčům Máčka. Já si myslím, že to je jenom ku prospěchu věci, jo? Protože nemůžeme být 3 měsíce bez ledu, pak do toho skočit, dostávat se do toho zase 1,5 měsíce a pak čekat nějaké výsledky. Je to určitě zpříjemnění i pro ty hráče, že to není takový klasický monotónní, ubíjející prostě posilovna, nějaký třeba vyběhání nebo takhle, prostě ten led jako je zábavnější. Nevím, nebyl jsem tady ty 3 týdny předtím, ale teďka, když jsem vlastně byl poprvé na tom ledě, tak to bylo super a myslím si, že to je jedině dobře. Víc a víc rozhoduje ve špičkovém hokeji a ve špičkovém sportu obecně detail a jak jsem řekl na začátku, opravdu trenér jeden nedokáže absolutně pokrýt všechny ty detaily té hry. Takže si myslím, že v nejbližších letech nastane doba, kdy bude opravdu specialista téměř na každou pozici v týmu a já jsem hrozně rád, že kluky, trenéry baví studovat tu svoji specializaci v uvozovkách a zlepšovat tím, co v organizaci. Není bez zajímavosti, že stejně jako každý soutěžní zápas, tak také každý trénink natáčí videokouč Aleš Vladyka, aby pak poskytl trenérům další doplňující materiál k rozvoji hráčů. My chceme do hráčů dostat určitý herní návyk a v kombinaci s dovedností by potom měli ty hráči svůj výkon posouvat o level výš a je dobře, že ty kluci nejsou doprovázený pouze slovem, ale i analýzou videa a Patrik Augusta se hodně na tohle zaměřuje, že ty videa sleduje společně s Alešem Vladykou a vytváří klukům zpětnou vazbu v podobě obrázku a videa. Svěřenci Filipa Pešána mají za sebou už 4. ledový čtvrtek. Vedle Strašnického stadionu využívají také ledovou plochu v Nymburku.